Já budu zdravím do nového videa a je to proto, že mám rád svoji sestru Niku Tomíčkovou a můj mámu. Moje mamka je tím vším, co pro mě znamená. Promiňte, ale začnu možná brečet, takže promiňte. Moje mamka je tím vším, co mě pro mě dělala. Takže to úplně to, že zdobím mámu. Dělám pro ní to nejhorší a mamka dělá pro mě to nejlepší. Takže lidi, já vás zdravím, tady Blacky More 132 jsem Black a vítám vás u nového videa. Můj židovský participant. No, už nebudu. To je mi napsala tam to. Skončím s YouTubem. Skončím se životem, tak bez vámi odporný. S YouTubem neskončil skončil, ale jako bez života. Život mám rád, mám boží mámu. Mám boží život. Boží sestry. Dvě. Lucku, Tomíčku a Niku. Tomíčku. Mám tady pak Roniška, mýho nejlepšího. A pak tady mám kočku vlastně tady a pak tady mám ještě Moroše. Pro tento díl je to všechno a pokud chcete konec, napište mi to s Bohem.